Takže čau, tady je třetí díl karetních triků. Dneska si ukážem další jednoduchý karetní trik s vysvětlením. Takže balíček karet budeme potřebovat a nějaký třeba balíček karet, cokoliv, do čeho se dá schovat karty, jakože vidíte, tam nic není. Tak. Tohle bude panelák. Panelový dům a teď zloději ho jdou vykrást. První zloděj jde doprostřed někdy, jo? Dobře. Druhý zloděj jde úplně dolů. Třetí zloděj zůstane nahoře, jakože kdyby někdo přišel, policajti třeba, tak ať může vysílačkou nahlásit. Tak, teďko vidí, že jdou policajti, tak nahlásí a schová se do krytu. Druhý zloděj to ještě nahoru stihne, co byl uprostřed, taky se schová. Ale ten třetí to už nestihne, policajti jsou v patách, schová někde doprostřed. Tak, jeden policajt jde nahoru, tak, jeden jde dolů a prohledávají to. Zloděj, ať se snaží, jak se snaží, policajti ho stejně najdou. Takže tohle kouzlo bylo úplně jednoduché, teď vám ho vysvětlím, jo. Takže než začnete, potřebujete 5 žolíků, jo. 2 stejné. Tak. Vždycky 2. Tak, ještě jednoho. Tak, dobrý. Tak. 2 dvojičky a potom jednoho jakéhokoliv, jo. Takže dáme si první nějakého zloděje, třeba pikového. Aha. Potom si dáme toho, potom toho, zase toho pikového, ten co šel jako první, potom už jenom to. A teď fakt v tom nemáme nic. A teď když řekneme, že tenhle zloděj jde doprostřed, tak ho klidně můžeme dát někam doprostřed. Řekneme, že druhý zloděj jde dolů, dáme ho klidně dolů. Třetí zloděj, že zůstane nahoře. Tak a teď jdou policajti, tak to nahlásí a schováme ho do toho krytu. Řekneme, že ten druhý, co byl uprostřed, to nahoru stihl, ale přitom jsme ho tam měli nachystané, že ten druhý, dívejte se, pořád je někde uprostřed. Přitom ho máme tady, jo? Že to stihl a schoval se taky. Ale ten třetí, koho máme dole, že policajti jsou v patách, že se stihl schovat jen někde doprostřed a přitom ho máme nahoře, jo? Tak, nachystaného. Tak teď si dáme jednoho policajta nahoru, jednoho dolů a musíme si to tak šikovně, nenápadně chytnout. A když uděláme to, chytneme si i toho zloděje, i toho žolíka, jo?